Krásný dobrý večer, přátelé, je tady neděle a to znamená stream s hostem a já s radostí zdravím pana Petra Robejška. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý. V pohnuté době se potkáváme. vždycky, no. Ano. No, Já řeknu na úvod, <coughs> alespoň za sebe, ať tady dnes budeme diskutovat o čemkoliv, tak můj postoj a postoj našeho kanálu je takový, že hluboce nesouhlasíme s tím, že. Ruský prezident napadl Ukrajinu, považujeme to za válku, za útok a za odpornou věc. Nicméně to chceme zkoumat ze všech stran a tak se na úvod chci ptát vás, pane Robišku, jak vy vnímáte, nebo co je pro vás vysvětlením tu podstatu té krize, tu podstatu té války. Jak, jak vy to vidíte, o co tam vlastně jde? Uh, tak víte, já jsem uh, povoláním politolog. To znamená, moje úloha je uh, analyticky naprosto chladně probírat a vysvětlovat uh, mimo jiné také politické konflikty. A uh, když se takhle tímhle tím zrakem uh, podívám na to, co se děje na Ukrajině, uh, tak mám to strukturální vysvětlení, které se v historii lidstva opakuje stále znovu. To znamená, existují geopolitické zájmy, to znamená zájmy, které se týkají politiky a prostoru. Může se taky říct o ekonomické zájmy, to znamená, tam je to hospodářské, to je v tomto případě všudy přítomné a velmi důležité. A tyhle ty zájmy existují jak na straně Ruska, tak na straně Ukrajiny, tak na straně západních zemí. A jsou ve skutečnosti popsatelné velmi neutrálně a přitom naprosto přesně. Jde, jako bod jedna, o zóny vlivu. Ze strany Ruska jde o to, že Moskva chce kontrolovat svoje předpolí, nejenom svoje hranice, ale i svoje předpolí a bude se o to pokoušet v té míře, v jaké se jí to podaří. To znamená, jak daleko se jí to podaří. Na straně západu máme velmi podobně strukturovanou mocenskou pozici a sice opět snaha kontrolovat svoje předpolí. V tomto případě jde o Severoatlantický pakt, tedy státy, které samozřejmě výjima Ukrajiny, ale které hraničí se na Ukrajinu, jsou e, součástí obraného paktu, jehož deklarovaným nepřítelem je mimo jiné také Rusko. To znamená ten zájem o to, abychom na to, abychom kontrolovali svůj, své vlastní území a pokud možno i svoje předpolí, ten zájem se z obou stran střetává na území Ukrajiny. Mm -hmm. To prosazování demokratizace, ale i hospodářské spolupráce se Západem, Naráží na ruský zájem udržet si stabilitu vlastního, vlastního systému, to znamená kontrolovat předpolí, tím pádem kontrolovat Ukrajinu politicky a ekonomicky. To, to, to je asi ta silná proměna, to je asi to podstatné, co celý eh, konflikt charakterizuje. A pak existují ještě možná, řekněme, dodatečná nebo prostě rámcová vysvětlení, ale tohle je to centrální. V jaké fázi je to teď? Prohrál už Putin? To si nemyslím. My bychom měli, já to docela to chápu, že většina lidí, a to není ani jejich úloha, ale prostě je třeba to říct, většina lidí má zároveň, má potíž zároveň myslet a cítit. A když soucítím, a kdo nesoucítí s Ukrajinou, tak mám problém s tím chladně myslet. To znamená, mám problém i s tím přesně pojmenovat to, jak vypadá situace Ruska, teď ta konkrétní bojová, jak vypadá situace na Ukrajině a jak vypadá situace západu. Co kdo může, kde kdo je. A když tedy to soucítím, posunu dozadu a začnu přemýšlet jenom o tom, co to znamená v tom mocensko-politickém koncertu, tak se nedá říct, že Rusko prohrává. Tam existuje spousta zajímavých aspektů, jako třeba jak to, že ta akce šla tak pomalu, nebo jak to, že Západ zřejmě, je mi to podivné, neviděl, že něco takového se připravuje a neudělal proti tomu ani ne tak víceméně symbolická vojensko-politická hesla, ale vyjednávací iniciativy s Ruskem. Protože ty problémy, které jsem na začátku popsal, ovládat prostor, ovládat svoje předpolí, ty byly před ruskou agresí, během té ruské agrese a budou i poté, co se jednoho dne Boh dojde k nějakému vyjednávacímu řešení. Myslím, že drtina, drtivá část světa má za to, že Putin napadl cizí zem, že hmm. zahájil válku. S tím se asi nedá nějak polemizovat. Tak to je jedno. A uh, nicméně dá se na tom s tou chladnou hlavou, jak jste říkal, hmm. najít byť milimetr něčeho racionálního. Já jsem se trošičku musel jsem se pousmát, když jsem slyšel z různých úst uh, pojem šílenec ohledně. Uh, Putina. Podle mého názoru je, je to právě to pocitové, to, to pohoršení nad tím, co udělal, se projikuje do označení. Ale ve skutečnosti, řekneme, že někdo je šílenec, tak jim v, tom, v tom obyčejném porozumění lidské řeči a toho pojmu, to znamená, ten je naprosto nekontrolovatelný. To je někdo, kdo je nemocný, to je někdo, kdo by se měl zavřít. To si nemyslím. My, když tohle uděláme, tak v tu chvíli ztratíme i šanci nějakým způsobem smysluplně na to reagovat, protože když řekneme šílenec v tom obvyklém uh, slova smysl, tak to znamená, my nevíme, co udělá příště. Já si myslím, že to se dá ale změřit. A navíc i ten, komu, dejme tomu, říkáme šílenec, a dokonce i ti opravdoví šílenci, kteří jsou někde zavřený a, a spoutaní v kleci, se chovají ze svého pohledu racionálně. Oni vědí, proč ty nesmysly, které z našich očích dělají, proč je dělají. Oni to vědí. To má prach podivnou, ale má to svoji logiku. A pokud je o Putina, tak to mělo tu logiku, kterou už jsem dvakrát zmínil. To je prostě čistě mocensko-politická logika a já chápu, že pobouření lidé, Strnulý tím, co se stalo, použijí takové silné slovo, ale tím ve skutečnosti nepopíšeme vůbec nic, tím jako jenom vyjádříme svůj odpor. To jistě může uspokojit pocit lidí, ale pro mě jako člověka, který se snaží ty problémy analyzovat a, a, a projekovat do nějakého budoucího vývoje, to, to mi nepomůže. S tímhle pojmem se nedostanu dál. Byl pan doktore Hitler šílenec? Když jste použil vy to, to přirovnání, protože já si myslím, že jednoznačně to byl šílený člověk. Já bych chtěl jenom uvědomit si, co tím pojmem vlastně říkáme. My tím, když někomu komukoli řekneme, že je to šílenec, tak vlastně říkáme, my nevíme, co z něj vypadne, co bude. No. Dobře, ale i o Hitlerovi se dalo očekávat. Co je teda správný si. pojem pro tyto lidi? To je, to je klinický pojem. Jo, pro tyhle ty lidi, kteří to je začnou válku. Extremistický mocensko-politicky orientovaný politik, který klade absolutní důraz na, na svoje zájmy bez ohledu na to, co to znamená pro zájmy jiných. To znamená, je ochoten napadnout slabšího, protože to prospěje jemu samotnému a. Tím vlastně plní tu funkci, která je známá z historie politických věd, plním, uskutečňuje svoje zájmy bez ohledu na zájmy jiných. A uskutečňuje s tím, který se mnou je ochoten a schopen spolupracovat. A když jsem sám, tak musím velmi pečlivě kalkovat, kam až můžu jít. A dejme tomu, Hitler udělal zcela jistě tu chybu, že se naprosto jasně přecenil. Takhle se přecenil i Napoleon. Mm -hmm. Za chvíli jdeme na dotazy našich diváků. Pane doktore, takže vy, přátelé, sledující, pište, ptejte se. A ještě jedna věc, která mě zajímá. Dá se odhadnout síla Putina uvnitř toho Ruska. To znamená, je to ten jeden Putin, ať už ho budeme označovat za šílence, nebo to je jedno za co. Mm -hmm. Ale já mám pořád pocit, že on kolem sebe musí mít nějaké lidi, kteří ho, nechci říkat lidově hecují, jo? Mm -hmm. ale kteří mu třeba radí. Určitě tam je někdo, kdo mu říkal, nedělej to. Hmm. Určitě je tam uh, někdo, kdo mu musí kryt záda. Hmm. Musí tam být lidé, kterým on věří, protože jinak už by ten svět se ho dávno zbavil. Hmm. Hmm. Ptám se tedy, jaká je jeho síla uvnitř. Vím, že je to těžké. Ja, no, ono, je to těžké ono je těžké říct i, jaká je síla eh, demokratických politiků uvnitř. Dneska žijeme v tak podivném světě, že je daleko snaží říct, které informace, nebo naopak paušálně říci, většina informací není mírně řečeno úplně přesná. Většina informací, které my jako obyčejní lidé, adresáti, dostáváme, je na nás adresována s určitým záměrem, ale ten poslední záměr, který tam je zúčastněn, je to objektivně nás informovat. Všechny ty ostatní záměry jsou vyvolat soucit, vyvolat rozhorčení, odvést pozornost, zaměstnat nás pohlížením do jednoho rohu, ve druhém rohu se děje něco jiného a spousta dalších věcí. Prodat nám něco ve smyslu i idea nebo produkt. Známe, žijeme ve společnosti, kde informace a ta, to, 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 ten mýtos informační společnosti už dávno neznamená, to je společnost, ve které bují čirá pravda. Naopak, my, to je společnost, ve které bují informace, které jsou adresovány na ty, které chce ta informační edita ovládat, se záměrem je ovládat. To znamená do, dotlačit je do nějakého chování, ale v tu chvíli samozřejmě tomu člověku, kterého se snažím jenom ovládat informací přímo nebo nepřímo, tak mu odpírám jeho individualitu, jeho zdravý rozum. Já, prostě už, já, já mu to neříkám proto, takhle to je, a rozhodni se. Nejbrž já mu říkám tohle a tohle a tohle a, a očekávám, že se rozhodne tak, jak já chci. A to mm -hmm. je pro mě je to velmi obtížné tím pádem i dekodovat informace, které zná, známe z Ruska, protože jiné než ty veřejné zdroje nemáme, tak máme i z Ruska samozřejmě fejkované informace. A je, je, je velmi obtížné, i když ne, nemožné, si z toho udělat nějakou přibližnou představu toho, co se, ode, co se odehrává reálně. Tak Vojtěch Svatoslav Pudil nám píše, dnes byl YouTubem smazán celý kanál Rádio Univerzum. Kde je pan, je pan doktor častým hostem? Prosím o názor na tuto nastupující totalitu a jak s ní bojovat. Tak zní hlas lidu. Pane doktore. Mm -hmm. no a mně přijde trošku zvláštní, abych to řekl hodně neutrálně, když se někdo snaží bojovat proti nemilým názorům tím, že je nebojuje argumentačně, ale prostě je vypne. To není, není důkaz intelektuální suverenity. Když s někým nesouhlasím, tak. Použiju protiargumenty a nějak se dohodneme nebo se rozejdeme agree and disagree, to znamená prostě v tom, že si nerozumíme, ale tohleto si myslím, že je poměrně slabá nebo důkaz slabosti. Navíc to ještě v sobě nese i naději, která si myslím, že se nemůže uskutečnit, totiž, že lidé to, co nesmějí říkat nebo slyšet, nebudou dělat po tajmu. Budou. Tím, že některé věci přikážeme a jiné zakážeme, neznamená, že se ty věci stanou nebo nestanou skutečností. Když něco přikážu, teď musíte mluvit takhle, tak to neznamená, že ti lidé, i když tak třeba budou mluvit, se tak budou i chovat ve chvíli, kdy na ně nikdo nekouká. Dej, já jsem zažil komunismus. Já vím, jak jsme se chovali, když od nás hrudé právo, co si vyžadovalo, tak jsme buďto mlčeli, nebo jsme kývli, ale v jakoukoliv, v jakýkoliv okamžik, kdy jsme mohli, jsme se chovali tak, jak jsme si mysleli, že je to správné. Mm -hmm. A také proto ten komunismus jednoho dne, když ráno nebyl e, znova přikázán, tak se rozpadl. To znamená, já, já, já jsem člověk e, slova, já jsem člověk myšlenek a pro mě je e, e, to trapné vlastně se stydím i za ty, kteří ji zakazují, když se nepostaví diskuzi, protože to je to, co intelektuály vyznačuje. Souboj argumentů a to, tohle, tím a tím způsobem ten souboj k němu nedochází. Možná to je vhodná chvíle k tomu, abych s dovolením pane doktore Robejšku tedy řekl zaprvé, že pro jistotu na webu XTV úplně dole, přátelé, je takový, takový hezký chlívek. Ke kam si můžete uložit svoji adresu e-mailovou a, a za účelem tedy posílání newsletteru, to kdybychom jakýmkoliv způsobem ztratili mezi sebou kontakt, o to vás prosím. A druhá věc, která, kterou bych chtěl říct právě v tenhle ten okamžik, a, už přes 700 tisíc je nashromážděno na rádio Xaver a také ho chceme nebo stavíme tak, aby nebylo uh, závislé na nějaké takovéto platformě, jako je uh, třeba YouTube a jiné, kde to prostě někdo může jedním tlačítkem vymazat. Mm. Tak to jsem si dovolil, tak to reklamu. Patrik Ryan píše, dobrý večer. V souvislosti s, s odsuzováním Jaromíra Nohavice bych se rád zeptal, jestli potřebuje lidstvo pořád mít nějakého třídního nepřítele. To je docela zajímavé. Já bych nevzal pana Lhavicu jako klasický příklad tohohle toho, ale tenhle ten aspekt, ten, ten, je svrchovaně lidský. My proto, abychom poznali dobro, tak potřebujeme zlo. Ten, ta, ta, schopnost abstraktně sami pro sebe si definovat dobro, aniž k tomu potřebujeme říct co to je černé, to, to dokáže to každou někteří lidé, ale většina lidí si to chce usnadnit tím, že řekne, že tohle to je opačné než to, tak to je to správné. Takže to je celkem normální, třídní nebo netřídní. Vždycky potřebujeme kontrast a právě ti, kteří chtějí tu, tu svoji informaci a svoji pozici propagovat a prosazovat rychle a jednoduše, tak pracují hodně s těmi kontrasty. Které taky nejsou úplně ideální, protože jsou samozřejmě paušální a zkreslující. A zase je to něco takového, jako vyhnout se dialogu, vyhnout se skutečnému diskurzu, skutečné debatě, skutečnému prokázání toho, proč je tenhle ten člověk tak špatný, a nebo tahle strana tak špatná a ta druhá není. Je, je, opět, pro mě je to jako pro člověka slova je to, je prostě, je to, je to pod úroveň. Mm -hmm. Ale bohužel to je lidské. Je to prostě tak, to funguje ve společnosti. Alois Hamerník píše, a díky za podporu panu Hamerníku, má Česká republika šanci dělat svou zahraniční politiku, která je pro ní výhodná, nebo je odkázána dělat užitečné idioty velmocem? Víte, malé země jsou vlastně vždycky odkázané na to, aby se s někým zpřátelili, získali nějakého řekněme, silného protektora a žili s tím rizikem, že ten protektor je bude šanovat, bude jim pomáhat, bude je podporovat jen tak dlouho, dokud to jemu samotného a jemu, jeho hlavním zájmům odpovídá. To znamená, malé státy to mají těžké se svojí samostatnou politikou a tím těší, čím více spolcích jsou. A Kdyby v těch spolcích nebyli, což asi je jako v tomhle tom světě těžko představitelné, ale dlouhodobě to vůbec nevylučuje, protože podle mého názoru to, co teď zažíváme ve všech těch fasetách, které jsme se tady už probrali a které jsme ani zdaleka neprobrali, je, co si jako dekompozice, to znamená rozpadávání se toho velkého světa, o který vlastně zejména ekonomickým subjektům, ale potažmo i politickým, protože ty jsou pod silným vlivem těch ekonomických subjektů, jde a sice udržet ten a dokonce ještě prohloubit ten globální svět, v ideálním případě z jejich hlediska s jednou vládou a se sjednodušeným vládnutím. A já si myslím, že to kivadlo dějin a o tom ti, kteří mě znají, tak to vědí, mluvím a píšu už Let, to se pohybuje právě směrem k těm jednotlivostem, k menším jednotkám, protože ty velké tu svoji výkonnost a přínosnost již vyčerpaly. Mějí dlouhá léta, ale řekl bych nejpozději 2008 s tou velkou finanční krizí se ukázalo, nebo řekněme, bylo toto to poslední zvonění pro globalizaci a všechno, co s tím souvisí, protože existuje nejenom ekonomická globalizace, ale tomu odpovídající samozřejmě i snaha o politickou globalizaci. Hmm. Prostě jednu vládu, Pro Když jste svět. říkal, že malé země to mají se svojí vlastní zahraniční politikou těžké, tak jak teda předpovídáte, že dopadne Maďarsko? Protože tam mě to přijde, že se s tím teda moc nemažou. Ano, no, ano, co to je dopadne? My, my, já si myslím, že vlastně něco takového jako předpovídat věci, které jsou vzdálenější než jeden rok, a u, u, i to je v tomto světě, ve kterém žijeme e, příliš dlouhá doba, je, je velmi dobrodružná záležitost. My, my můžeme e, promýšlet to, co se bude, bude odehrát příští měsíc. Tím, právě tím spíš, že ten současný svět, no to, o to už jsme trošku škobrtli na začátku našeho rozhovoru, že ten současný svět je je ohňostrojem událostí. Většina z nich je pseudo, většina je jakoby, ale přesto hrají svoji roli. A eh, potom existuje spousta událostí, které eh, lidé nevnímají, některé vnímají, ale každopádně to množství vede k tomu, že něco takového jako příčinnosti se v podstatě nedá naformulovat a nebo jen na velmi krátký časový odstup. To znamená, Maďarsko kličkuje už pár let a kličkuje dosti úspěšně. A když to teda zkusím ještě jinak, má vůbec třeba Švýcarsko nějakou zahraniční politiku? Švýcarsko má zahraniční politiku díky tomu, že to byla dlouhá léta, teď to ještě pořád je, ale už méně, kasička pro největší boháče tohoto světa. Ne jediná, ale jedna z těch důležitých kasiček. A z tohohle důvodu se vlastně ten, ty, ty, ty mocenské vlivy, které i na té úrovni těch nejmocnějších, nejsou všechny jenom jednosměrné, nebož jsou i protisměrné. To znamená, i ti nejmocnější mezi sebou konkurují a tím pádem ten, který je vlastně, řekněme, tou kasičkou pro všechny, z toho může profitovat. Vždycky to záleží, a to je, myslím, velká bolest, kterou máme nejenom ve Švýcarsku, ale vůbec v západní civilizaci na kvalitě špičkového politického personálu té země. A bohužel ta kvalita špičkového, to znamená na těch nejvyšších úrovních se pohybujícího politického personálu celého západního světa klesá. Ne proto, že by nebylo dost inteligentních lidí, ale protože že ta, to rekrutování, zná výběr elit a vzestup, je řízen podle pravidel, které nefavorizují individuality, opravdové státníky, ale favorizují spíše ty, kteří spravují. A to, to samozřejmě není úplně optimální, třeba proto hrát svoji vlastní zahraniční politiku. Tak Tomáš Škuta se ptá, Pane Robešku, myslíte, že správné místo jednání ohledně konfliktu. Místo jednání ohledně konfliktu a mírové řešení situace posílat zbraně. Já vím, já vím co, co chcete říct, ale jak jsem před chvilkou jsem hovořil o tom, že se, se hodně mluví a pouští se spousta informací a ty informace jsou jenom z části pravdivé, tak? Uh, jsem tím vlastně oslovoval, co si čemu já říkám symbolická politika. Symbolická politika se odehrává hlavně slovy, ale nejenom slovy. Ta se odehrává tak trošku uh, i na úrovni uh, té, té podivné řeči, ze kterou se mluví na sociálních sítích. To znamená palec dolů, palec nahoru, likes uh, a všechny ty věcičky, které vlastně uh, mají nahradit. Palec dolů má vlastně říct to, co tam říkáš, je špatné, ale ten člověk už nemusí říct, proč si myslí, že to je špatné. On si to takhle zjednoduší. A tohle zjednodušování je i to zjednodušování v symbolické politice. To znamená, vyloučíme Rusko ze SWIFTu, to to, ale musí mluvit podrobně, co to znamená a k čemu by to vedlo. O tom se už tak moc nemluví. A nebo pošleme, pošleme zbraně tam, či onam. I tady by se musel, museli se ptát, jak užitečné jsou, dají se zapojit problémově nebo bez problému do toho strategického dispozitivu v té ukrajinské válce a tak dále. To, znamená, to jsou ty tulky, na co, na co reagujeme, a my bychom to neměli dělat. My, jako spotřebitelé informací, bychom měli vlastně přiblížit nebo sjednotit náš informační rádius. Tedy to, co vlastně chceme vnímat a chceme se dozvídat, s naším akčním rádiem, to znamená s tím, co můžeme ovlivnit. A když, se to, když to uděláme takhle, tak řekneme, co, co můžeme ovlivnit, jenom to mě zajímá, tak spousta věcí odpadne a vyřídí se sama o sebe a my to ani nepocítíme, protože ne, to, co se odehrává tam, či o nám na konci světa, je pro, pro náš osobní život a pro to, co můžeme skutečně na základě nějaké informace ovlivňovat, hraje žádnou roli. Je tedy v okamžiku, kdy probíhá konflikt a bojuje se, bombarduje se, je v tu chvíli důležitá symbolika. Jste už tady ano, o tom pojmenovali? Já se totiž chci ptát na cestu našeho premiéra a, a třech partiáků do Kyjeva. Daleko. A všichni říkají, jak to je symbolicky dobré, já to pořád nemohu. Tako, symbolika může být, ale za předpokladu, a jako, není, není škodlivá, protože když je to jenom symbolika, jak je to škodlivé, protože to vlastně nic neřeší, je to jenom symbol. E, symbolika může být za předpokladu, že za tou symbolikou se odehrávají racionální vyjednávání. To se mi zdá, že se děje. Yeah. Ale, ale ne, ne tedy za účasti našich, našich státníků. To nemůžeme očekávat. 10 milionů lidí, ten hlas je hodně slabý v tom světovém koncertu. A já si myslím, že se odehrává v zákulisí vyjednávání Ruska, důležitých západních státníků a, a Ukrajiny. A k tomu to symbolické aspoň neškodí. Ale řekl bych, že hlavně jsou tyhle ty symboly, to už je v podstatě věci vlastně zabudováno, ty jsou určeny vlastně s přízněním tiskovinám a rádiu a televizi, aby o tom informovali a tím vlastně jakoby dokázali, ano naši lidé, naši státníci dělají něco hodně důležitého, ale pak bych jako jako konzument toho, ten divák, který se na to dívá, bych se nutně bych se ptal, co z toho zůstane, z té cesty. A je za tou cestou ještě opravdu nějaký eh, podnik, eh, politický biznis, to znamená ve smyslu, je tam něco, co se skutečně počítá politicky. Tohle to jsou... Já si myslím, že jo, já jsem to před chvilkou řekl. Já si myslím, že ta vyjednávání běží. Eh, to, co, jak o nich jsme informováni, je nedostatečné, ale to je trošku z podstaty věci, protože když se vyjednává, tak se nemůže všechno položit na stůl, ale pro nás jako inteligentní lidi by to mělo znamenat, že si o tom přemýšlíme, jestli říkáme, co se asi tak, o čem se tak asi mohou bavit, protože to, že někdo někam jede, potřese si rukou a pronese pár dobře volených slov, toto přece nemůže být. Musí ten, to ten problém skutečně nevyřeší, to jenom ukáže nějakou sympatii nebo co já vím, ale tohle tohleto my jako konzumenti informace bychom měli být mnohem kritičtější a racionálnější a ptát se, co je za těmi hezkými obrázky. Ale já myslím, že můžeme vycházet z toho, že zatím se odehrávají věci, ale naše úloha je, abychom, naše úloha jako spotřebitelů informace, je to, abychom si nenechali líbit jenom ty obrázky. Petr Komínek se ptá, jak bojovat proti cenzuře. A Petře, děkujeme za kilínko. Mně napadá přesunout se do zahraničí a vysílat do České republiky z ciziny něco jako Rádio Svobodné Česko. No. no já myslím, že ne. To, to jako, jako, žádná cesta není, není per se špatná, ale já bych spíše bych řekl, my bychom měli my jako pan Komínek se jmenová? Pan Komínek. A, a, a jiní jemu podobní a vlastně my všichni bychom měli přemýšlet o tom, v jakési souvislosti, ten, ta, ten, ten informační problém, který jsme dneska začali, to, to, to je jenom jeden ze symptomů situace, ve které jsme. A ta situace, ve které jsme, je charakterizovatelná asi tím, že existuje vládnoucí třída, a teď to říkám naprosto chladně jako terminus technicus, vládnoucí třída, která nemá totožné zájmy s těmi lidmi, jako je pan Komínek a ostatní třeba i já. A tihle ti lidé by měli celou svoji kreativitu použít k tomu, jak si najít prostory, kde mohou, pan Komínek, já, ostatní, kde mohou žít tu svoji společnost, tu společnost, ve které oni rozhodují. A když se na to dobře podíváme, tak pak z toho vlastně vyplyne i to v úvozovkách nebo bez řešení pro tu informační problematiku. Tak to, co jsem na začátku řekl, když snížíme náš informační nárok na náš akční rádius, to znamená, kam až dosáhneme, co můžeme změnit, tak něco zůstane, tak zůstane něco Ves, ve které žijí, to je malé město, ve kterém žij, tam jsou lidé, které dobře znám, o kterých vím, co od nich mohou očekávat. Máme společné zájmy, nikdo nám nemůže namluvit o té situaci, ve které jsme, cokoliv, protože my v ní jsme a známe ji nejlíp a zároveň ji můžeme je ovlivňovat. To znamená, proč bychom ten informační problém netransformovali do problému celospolečenského a nezačali si vytvářet svoji vlastní. Proto se pohybuje nebo používá slovo paralelní, a spíš používám česky, tedy vedlejší společnost, ta, která, ve které opravdu žijeme. Dnes den pod po ní žijeme a i v ní si můžeme najít informační kanály. Mimo jiné, ale my si musíme najít také, řekněme, alternativní hospodářské sféry života, alternativní zprávu, alternativní zdravotní péči a tak dále. Tak to všechno jsou dimenze, ve kterých můžeme být činí, Samozřejmě ne tak, abychom rozhodovali o, o financování nemocnic pro celou republiku, ale my se můžeme, můžeme ovlivňovat naše bezprostřední okolí a tam to půjde. A tam taky skutečně vidíme, že když něco víme, na něco přijdeme, tak to můžeme i prosadit. Zatímco když se dovíme, já nevím, co z, nějaké, z nějakého portálu o celospolečenském významu XY, tak to ve skutečnosti znamená jenom nějaké intelektuální uspokojení. Ale to, co je podstatné, o co skutečně jde, je, abychom vytvořili svoji společnost, ve které my uskutečněme naše cíle. To jde, a to znamená, to se neodehrává jenom v tom, že si řešíme informační problém tím, že emigrujeme. To, to není to řešení. Tak Jan Jonáš píše: Vznikla Charta 2022, historie se opakuje, otazník. To je dobrá etiketa, jo, samozřejmě. To je etiketa, která má nepopiratelný historický význam, na kterou se ti signatáři Charty 22 můžou toučit tím či o ním oprávněním odvolávat. Je to něco, co lidé tak nějak podvědomně znají jako pojem, to znamená, může to i budit pozornost. A teď hlavně záleží na tom, jakou činnost ta chata 22 vyvine a jak úspěšná bude. Jan Nádvorník, pane Nádvorníku, taky děkujeme za podporu. Pane Robišku, co říkáte na názor, že ukrajinská dohoda byla podepsaná už před dvěma měsíci. A tři tačky Ribbentrop-Molotov. Dvěma tři měsíci? Tady čtu tak, před Aha, dvěma to, měsíci. To, to, no, tak pak tomu úplně nerozumím, ale, ale já, bych, já bych řekl, to, tohle je příliš hypotetické. Tam, já vlastně se nemám se, čeho bych se, čeho bych se chytil. No on se v zásadě ptá, jestli... Už, jestli Já, už je no, všechno mě. rozhodnuto, tak no, dobře, to se nedozvíme. Možná se dozvědí budoucí historici. Mě by zajímalo spíš, jestli na tom chování nebo na, na průběhu dalších, uh, dal, dalších politických aktivit, jestli na tom budeme vidět, ano, ti už jednají podle nějakého společného scénáře. Já si to osobně nemyslím. Já si myslím, že to vyjednávání je, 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 je trošku dál než se dovídáme jako prostí konzumenti informací z logických důvodů, to už jsem naznačil, ale neřekl bych, že je všechno rozhodnuto. Mm -hmm. To si myslím, že je nep nep nepravděpodobné. Domníváte se, že je vůbec nějaká šance, že se v dohledné době potkají, myslím tím, Putina a Zelenského? Protože teď to k tomu směřuje. Ano, ano. No, ono je to taky, jako to patří tak trošku, nebo aspoň určitým cípkem toho problému to patří i do té symbolické politiky. Hlavně pro Zelenského je důležité, aby se sešel s Putinem, čistě proto, aby tím vlastně byl uznán jeho status. Tomu rozumím, to je jako celkem, celkem logické. A já si myslím, že oni už možná i přímo, nebo Těsně, nepřímo spolu i vyjednávali. Já si myslím, že průběžně spolu i vyjednávají, protože je těžko představitelné, že by ukrajinský prezident a jeho vyjednavači nebyli v úzkém spojení. No, a zrovna tak ruský prezident a jeho vyjednavači samozřejmě konferují se svým prezidentem nebo s nějakým jeho zástupcem. To znamená, tady se simuluje něco, co potom je zase ten obrázek pro fotografii, když k tomu dojde, tak to už bude něco znamenat. V tomhle tom případě to bude opravdu něco znamenat, protože pak to bude znamenat, ano, oni, oni, si teď dosáhli určitého, určité fáze v tom vyjednávání, že se za to mohou, tak říkají, zveřejně postavit a podat si ruku nebo nějakou formou dát najevo, ano, my spolupracujeme na nějakém řešení. Když Tyhle ty fotky se někde objeví, tak už to znamená, ano, tady už jsme na dobré cestě. Mimochodem překvapilo vás, pane doktore, jak se k tomu celému problému postavil zbytek světa od ukrajinských hranic směrem na západ. Protože nekonečná slovní podpora, nekonečné fangličky, nekonečné všechno, hmm. ale jakože by někdo do toho, jak se říká hezky česky, říznul. Tak to zatím moc nevidíme. Já, se, já jsem tomu upřímně řečeno rád, protože kdyby do toho někdo ze západu řízno, tak by to mohlo být zaříznutí naší civilizace. To je, Není možné, že by to bylo kratší, ten konflikt? Určitě ne. E, takhle. Já podle mého pevného přesvědčení, e, ti na západě, kteří rozhodují, ne, stejně jako Putin, měli možnost, Dojít k nějakému řešení, aniž by ten konflikt nastal v téhle militantní pozici. Zřejmě, ale ta nebo druhá strana to byla. stalo? To... Ta jedna nebo druhá strana s tím, tím, s těmito kroky, té, nebo s nabídkami té druhé strany nebyla dostatečně spokojená. A prostě Putin řekl, dobře, tak násilí, což je vlastně úplně to nejhorší, co se může udělat. Ale na tom, že nedojde k dohodě, se podílí oba. To znamená ustoupit nebo neustoupit, nebo nabídnout něco jiného za to, že v tomhle neustoupím, ale nabídnu něco jiného, to je to vyjednavačské to to umění, které, dejme tomu, v, v napoleonské době uměl tak dobře Metternich nebo Tayran. Aspoň se to, nám to historici dneska říkají a zdá se, že to i tak byl. Mám dojem, že to přišlo trošku zkrátka. To čistě ten, ten, ta profesionalita diplomatů ve smyslu, co mu můžu nabídnout, aby přesto, že nedostane to, co vlastně chce, ale dostane něco jiného, tak aby, aby do toho nešel takhle, takhle militantně. A, a, tohleto, já nechci, nechci si připustit možnost, že se ty stany, že, že vědomě do toho konfliktu jako a teď na ostro. tak to si nechci připustit. To procentně vědomě. Ne, dobře, ale to američané a západ věděli, že to, Oni nebyli překvapeni tím, že, že Rusové eh, po, začali agresi uči Ukrajině. To samozřejmě ty tajné služby všichni to věděli. To znamená, To je, my, my dostáváme se spožděním a s nějakým zkreslením obraz situace. Ale ti, kteří skutečně jednají a rozhodují, ti o tom ví, co se děje. To znamená, tam v nějaké, nějaké chvíli to muselo být tak, že Putin řekl: Dobře, tak. Eh, Určitě s tím, že do 24 hodin a tak dále. A druhá strana řekla, nedá se nic dělat, musíme to ustát, musíme nějakým způsobem s tímhle novým faktem žít. No. A tam jde, tam jde prostě o to, co si myslím, že by se snad dalo, já jsem u toho nebyl a nikdy nebudu, ale že by se snad dalo při troše lepší vůle a možná i lepšího vědnavačského umění, co by se dalo odvrátit. Se. Kdyby Donald Trump vyhrál ty poslední americké volby, mělo by to vliv na tu situaci? Vypadalo by to dneska jinak? Tako vliv by to mělo a já nevím, jaký. To jsou hypotetické uh, otázky. A já je chápu, ale jestli je, jelikož jsem seriózní je vědec, tak uh, na ně nemůžu odpovědět. Tak Jindřich Čepera píše, pan Robejšek, jste asi jeden, ten nejlepší, jste ten nejlepší politolog, co znám, klobouk dolů, taková pochvala. Tak Ján Oreský píše, dobrý večer, 1968 tu bylo cca 158 tisíc vojáků, dnes je tu 270 tisíc uprchlíků. Otázka zní, nejedná se, doufám, o šachovou hru Ruska. O šachovou hru se pokoušejí obě strany. To, to prostě to, O šákovou hru se pokoušejí obrstání, to je jenom metafora, kterou ten tazatel používá, s tou se dá pracovat, ale um, ta, ta šochová hra se vyznačuje tím, že, že tam ty, ty figurky padají, ale jsou to jsou jenom ze dřeva nebo ze slonoviny. Zatímco tady jde o životy lidí, tady jde o zničení existencí, o zničení hospodářské báze a tak dále. Tady jde o víc. A já vím, co ten tazatel chtěl říct. A kvintesence z toho je, každý ze zúčastněných předem, to znamená stejně Biden nebo řekněme NATO, jako, jako Putin, si předem zvažovali worst case, best case, scénáře, variace a tak dále. A, takže oni, oni hráli v duchu tu šachovou hru, ale v jedné chvíli, jak jsem to před chvílkou řekl, prostě to předběžně skončilo tak, že došlo k tomu násilnému útoku, což je... Nešťastné. To je, je šťastné, protože to se sebou samozřejmě nese nebezpečí eskalace. Je možné, pane doktore, že teď sklízíme my, tedy celý svět, plody za to, že se Putinovi nic nestalo v okamžiku, kdy zabral Krim? To si ne, já to si nemyslím, že to je... Narostla s sídlem, klasicky. Dobře, ale i tenkrát před Krymem byla vlastně v tom strategickém rozměru stejná situace. Obě strany věděly o tom, co ta druhá strana chce a co udělá. Tam to není, dejme tomu, že se cítil potvrzen, ale já kdybych vůbec hledal nějakou, nějaký příměr, tak bych řekl, že on jedná z bezmoci. No, on on, se, on se, A to je totální hypotéza. On se cítí, oslyšen, tedy nevyslyšen. On reaguje na to, co z jeho hlediska je bezvýchodná situace a říká si, teď řekněme, citát, pseudocitát Vladimíra Putin. Já nevím, jak jinak mohu dosáhnout toho cíle, který mám, a to je to kontrola mého ekonomického a politického předpolí. Proto do toho jdu. Západní státy mi nenabídly nic. A západní státy si řekly, my prostě z naší pozice nejsme ochotní ustoupit. To znamená, ta, řekněme, pozápadňování Ukrajiny, demokratizace, nebo to už je jedno, jaké pojmy použijeme, to je v našem zájmu a to prostě chceme prosadit. No a teď to prostě narazilo. Pan Čipera, Jindřichu, díky za kilo. Není to celé o plynu? tedy o nechutí Německa zrušit Nord Stream 2, tedy se vymyslela válka? A, a ne, to si nemyslím. To, to, si, to by bylo jako, při, trošku jako finančně, bezpečnostně, politicky a, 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 a zejména pokud je o lidské oběti příliš náročná. Rošáda, to, to si nemyslím. Já myslím, že to, to německé téma nebo německo-ruské téma je součástí tohoto konfliktu velmi důležitou, ale možná jinak, než si představuje. Já to jenom, jenom naznačím. Rusko a Německo si mají tradičně hodně co dát, mnohem víc než ostatní země. Tam existuje, co si jako jakkoliv se zrovna hádají nebo si nadávají nebo posílají noty. Tam je jasná, jasný společný zájem ruské suroviny proti německým strojům. Abych to řekl hodně plakativně, hodně primitivně. A zároveň je třeba i říct to, Spojené státy nemají žádný zájem na rusko-německé spolupráci. Stejně jako Spojené státy nemají žádný zájem na tom, aby byla Evropská unie silná. To si musíme, to, to patří k tomu racionálnímu analytickému přístupu si nesmíme říkat, protože počkejte, jsou, my jsme na jejich staně, tak jsou taky všechno jenom dobré. naštěství. Přece pro Spojené státy bude vždycky lepším partnerem silná Evropa než Čína, ne? To ale není, to není ta alternativa. To není ta alternativa. Já si umím, klidně si umím představit, a už jsem to někde řekl, si umím představit, že, jedno, že jednoho dne se spojí Spojené státy s Ruskem proti Číně. Ten... ten Mezinárodní politika je velmi promiskuitní záležitost. Dneska jsme nepřátelé, zítra můžeme být přátelé. To, ti, ti, lidé, ti lidé nahoře, kteří opravdu sedí na těch pákách moci, ti kalkulují úplně jinak než my, kteří jsme pohoršení nad tím, že se útočí na Krym a že, ne, že se útočí na Kyjev a že lidé umírají. To je, to je jeden, jeden aspekt toho obrazu, ale pro ně oni, oni mají moc. A my máme morálku. No? A ta, ta, ta moc je ve skutečnosti nakonec rozhodující a my se opíráme o to, to je přece unfair, to přece nemůže být, to je přece špatně. Ale když potom se ptáme, co je silnější, jestli tohleto slovo morálky nebo moc, tak zjistíme, že moc, morálka byla silnější než moc, dokud existoval Bůh, dokud král měl strach před Pánem Bohem, před svým hříchem. Ale v tu chvíli, když a to už je hodně dlouho, jsme ztratili Boha, tak nad těmi mocnými tohohle světa neexistuje vlastně žádná jiná autorita než moc. A ten, kdo je mocnější, momentálně to se mění, se prostě prosadí. Ještě k tomu, co jste říkal, vy jste to, myslím, nazval předpolí. Ano. Jo. Tedy, jinými slovy, nějaká sféra vlivová, aby se dalo říci. Je z toho, co jste tady pojmenoval, pane doktore, taktické. Od některých politiků a Pravda i našich, teď říkat, co nejrychleji Ukrajinu přijmou do Evropské unie. No to, ono jako taktické... Není to přilevání oleje? Já, já myslím, že to je hlavně zase symbolické, protože. To je neproveditelné. To, to, jsou, to, jsou, to jsou slova, to jsou když já Třeba chápu, dokonce jsem je ochoten akceptovat, ačkoliv tomu úplně nevěřím, že to někteří ty politici myslí opravdu vážně, bez nějakých postaních myšlenek. Že opravdu si myslí, když jim tohle slíbíme, tak se věci zlepší. To ale je, by bylo mírně řečeno velmi naivní. Tahle ta představa, když slíbíme Ukrajině, že bude v dohledné době aspoň do toho přijímacího kolotoče přijata, tak se na tom, co se teď děje, na tom, že umírají lidé, na tom, že se bojuje a střílí, na tom se nezmění vůbec nic. A jako, kdybych to chtěl hodně přiostřit, tak můžu dokonce říct, a to, je, to bude Putinovi ještě víc vadit, než co mu vadilo do posud. Takže my, my, bychom měli skutečně tu, tu, svoji, tu svoji, ten svůj informační rádius jako normální spotřebitelé toho, co se děje ve světě přizpůsobit tomu, kam až dosáhneme. A když prostě dosáhneme jenom těch pět kilometrů okolo našeho bydliště, tak bych, tak bych si nedělal, nebo nebral bych moc vážně to, co někdo říká o to přijetí Ukrajiny tam, či o nám. Protože to je irrelevantní. To je irrelevantní pro nás, ale to je i v efektu irrelevantní i pro Ukrajinu. Protože oni vědí, že něco takového se nestane. Pan Čipera píše, tak asi dva týdny zpět prohlásil Lavrov, tady to cituje hezky, někdo nás do té války nahnal. Mně to přijde, že sami Rusové jsou překvapení, kam až to zašlo. A to já si nemyslím. To, i, to, co říká Lavrov, je samozřejmě určené veřejnosti. ti, ti špičkoví politici, ti, kteří vykonávají moc, nám přece nebudou říkat, co si doopravdy myslí. To si říkají možná mezi sebou. Když, jsou, když sedí u skleničky koněku, u krbu nebo někde v nějakém důvěrném rozhovoru, protože v tu chvíli, když něco takhle řeknu, tak to, a myslím to opravdu vážně, je to skutečně pravda, tak to zanechává stopy ve, ve smyslu, je moje vyjednávací pozice tím silnější nebo slabší, ztrácím tvář nebo ji nestrácím. A tohle to samozřejmě člověk jako Lavrov, který je vlastně v odkolípky v politice, takovouhle věc neudělá. To znamená, to, co řekne, řekne, ale ten jeho záměr není to, že, že klečí u spovědnice a říká nám, špitá nám do uška, co si opravdu myslí. On někomu něco adresuje touhletou větou. Pane doktore, jsme my, Česká republika, alespoň trošku důležitým hráčem teď v té situaci? Zajímá někoho co říká český prezident, co říká český premiér, český ministr vnitra? Tak od nich se očekává, a to je jako opět naprosto chladně popsaná situace, ve které jsme, od našich politiků se očekává, že budou lojální vůči západním spolkům. My jsme jejich členové, my jsme členové NATO, my jsme členové Evropské unie a od nás se očekává, že budeme podporovat pozici těch spolků. Že bychom ji mohli nějakou formou sami masivně spoluutvářet, je naivní. To, to si nemusíme nalhávat. Ale na druhou stranu existuje tady určitá konzistence našich zájmů a zájmů Evropské unie a zájmů NATO. Protože ne náhodou jsme v jednom spolku. No, to znamená, tam existují nějaké společné hodnoty, nějaké společné zájmy, a vždycky jde jenom o to, jak dlouho tyhle ty společné zájmy a moje vlastní zájmy, jako dejme tomu Česko, jsou v souladu. No, do jaké míry je mi to, jsou uspokojovány moje vlastní zájmy v rámci mého členství v tom spolku. A to, to trvá do té doby, dokud si řeknu už ne a zkusím vystoupit. Mm -hmm. Před pár měsíci tvrdil ještě prezident Miloš Zeman, že ministr Lavrov je jeho osobní přítel. Jestli si vzpomínáte, bylo to mm, několika vidím, no, no, no. Potom se vůči Putinovi mm. v, a vlastně Rusko vymezil velmi tvrdě. A já si teď říkám, jestli to nebylo unáhlené. Jestli to bylo opravdu tak, že jeho přítel mohl si toto nechat a zkusit třeba vyjednávat. Mm. Myslíte mm. si, že by se se Zemanem bavili, Lavrov a Putin? To, je, to, se potom může stát politikům, že se dostanou do své tak vlastně vlastní slovní pasti. Že? Tom, že, vyjádří něco, co ve skutečnosti by rádi měli a co určitou, jako určitým směrem je i pravda, ale přeženou to a tím, jak to přeženou, tak vytvoří očekávání, které nejsou schopni splnit, tím spíš, že potom najednou se cítí nuceni říct pravý opak toho, co říkali doposud, vymezit se jasně. A to, je ta, to je ta potíž toho, že, že politika se dneska odehrává zejména jako deklarace, jako slova, jako interviews a mnozí lidé a dokonce často i ti politici si myslí, že to je všechno, že prostě ty, ta slova vlastně jim ušetří činy, že místo, místo toho, aby konkrétně něco a třeba v zákulisí po tajmu, když je můj přítel Lavrov, aby něco dojednali, místo toho jenom deklarují, tady existuje nějaký, nějaký vztah, vyvolají dojem, ten dojem je zklamán, dokonce ten, ten státník se potom obrátí úplně proti ním, tak to, to, to jsou ty, to jsou ty, ta uklouznutí právě téhle symbolické retorické politiky. Miloš Roušal píše pana Robejšku, jak by hleděli Spojené státy americké na iniciativu Číny či Ruska, že by postavili raketové základny v Mexiku? Tak zase kdyby. No, je, je, to kdyby, no. je, to, je, to kdyby, Já si myslím, že by na to hleděli úplně stejně. To, jak jsem na začátku jsem to řekl, to je, to je fyzika moci. To, není, to, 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 tam, to tam, nehraje vlastně žádnou roli ideologie. Jako to třeba, dejme tomu, za komunismu eh, mohlo ještě být zdůvodňováno, že to je třídní boj. Nebo třeba. Tady jde čistě o to, eh, mám bezpečnostní dilema. A teď už můžu říct, já, Polsko, nebo já, Rusko, mám bezpečnostní dilema, když se moje okolí nějakým způsobem změní. Poláci mají teď bezpečnostně politický problém, když vidí, že Rusko se pohybuje směrem k ním. Samozřejmě, to znamená, volají a snaží se tomu zabránit. Rusko mělo říkalo a ještě pořád má, bezpečnostně politický problém z toho, že vidělo, domníval se, nebo to tak skutečně je, posun západu směrem k ruským hranicím. To znamená, to jsou, to jsou věci, které se, se nejme tam se mění akorát ti aktéři. Ta jména. si můžete dosadit kdekoliv, to můžete nakonec si dosadit i třeba mezi Ruskem a Čínou, no, nebo mezi Ruskem a spojenými, Čínou a spojenými státy. Tak Petr nám píše dobrý večer všem příznivcům dobré pohody. Děkuji za moudrého hosta Petře. Děkujeme, vidíte takové pochvaly, pane Robišku. A pan Pipiš, pane Robišku, dokážete si představit Václava Klause, staršího jako guvernéra České národní banky? Teď konečně jsme u něčeho no, úplně jiného. Téma. Tak pan prezident pan Klaus na to spolu kompetenci má. Já nevím, jestli by s tím byl spokojen. To nevím. Já, jako se, se s ním nevidím. A když tak spíše jenom jako posluchač té či oné přednášky. Takže nemám, nemám představu o tom, jaké má ambice, ale jako pokud jde o, o odbornou kompetenci, nepochybně. Mm -hmm. No to bude teď někde na jaře, mám pocit. Mm -hmm. Svýměnu někde v červnu mm -hmm. nebo v létě. Tak... Co si budeme povídat, v zákulisí se o tom hovoří. Mm -hmm. A no, no. také se hovoří o tom, že Petr Fiala zvažuje kandidat, kandidaturu na prezidenta. Měl by šanci, co myslíte? No, no to se, mě, Já mám trošku, mám trošku poble, problém s tím pochopit tu, tu touhu po pozicích. Já osobně ji nemám a tudíž mám mě mi to tak si uzavřeno, tohleto. Tohle zřejmé toužení mít prostě nějaké razítko nebo cedulku eh, na, na dveřích, která má takový zvuč, nějaký zvučný titul, eh, jako, asi, asi si je vypočítal, jestli, jestli bude kandidovat, myslím, pana Fialu. Eh, A já, já nevidím ten, ten motiv eh, ve smyslu, co to přinese téhle zemi. Jako, jo, co se co se změní. Třeba něco zásadního. Třeba má pan Fiala nějaký plán nebo nějakou misi, nevím, ale já mám proto, já s, tím, s tím mám prostě potíž. Já nechápu ten, tu, tu touhu potom někde mít, nějakou pozici. Já mě by spíš, vždycky by mě zajímalo a to bych očekával od, od všech těch, kteří jsou nahoře, co to znamená pro moji zemi. Co, co jsem schopen udělat pro moji zemi. Rozumím a obecně to, co se teď děje na Ukrajině, teda pár set kilometrů od nás, zasáhne to, poznamená to volby, myslím třeba ty komunální a potom ty prezidentské. On no, se nevím to se rychle to, blíží. No, a nevím, jestli ty komunální, ty prezidentské, asi právě ale v tom, v tom symbolickém rozměru. No, možná, že i proto. Ne, možná. Třeba určitě se politici vždycky právě o tu symboliku snaží právě těsně před volbami. To znamená udělat nějaké gesto, které, o kterém se jejich market, marketíři a a, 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 spin doktoři domnívají, že to by jim přineslo hlasy. A, a, v, a v, téhle souvislosti bych, bych vždycky doporučil voličům, aby se, aby se, aby, se, aby se ptali povíc, aby se neptali jenom potom, jako, někam udělal nějakou řeč, někam jel, někomu potřás rukou, nejbrž jaký byl doteďka, co od něj můžeme očekávat, existují lepší alternativy a tyhle ty věci. Aby jsme se my občané chovali dospěle, aby, aby prostě jsme se nenechali eh, médii zatáhnout do její hry a, a, a byli tím pádem tak trošku ovcovití. Mm -hmm. To, je, to by, bylo moje, by bylo moje velké potěšení, kdybych viděl, jak, že lidé jsou suverénnější se zacházení s médiím. Jo? Kdyby si třeba řekli, každý pátek se nebudu dívat na žádné zprávy. Půst. Dobře. Tak e, Ema Křižová píše, já podporu Rusko. Musím to takhle přečíst, <těk> i když já to mám naopak. E, právě proto, že nefandím válce mám k tomu důvody a ono je to snad trestní, nebo co. Chceme to nějak komentovat. No, no jenom to, že prostě jsou, názory jsou různé a, a, a je třeba, je, jako ta dáma má podle mého názoru právo to takhle říct, abyste udělal dobře, že jste jí to řekla, že jste to, to přečetla, že jste projevil svůj názor. Takhle by to mělo vypadat. A kdyby tady se seděla s námi, možná, že by to zdůvodnila, vy byste zdůvodnil svůj a pak by jsme byli v civilizované demokratické diskuzi. Špatné by bylo, kdyby jsme jí to zakázali, nebo kdyby ona chtěla zakázat vám, abyste řekl, co si myslíte. Ještě, um, už se nám blíží čas, uh, vy žijete částečně v České republice, částečně v, v Německu, jaká je atmosféra v Německu? Teď myslím dvě věci, hmm. za prvé covid, protože to jsme ještě o to jsme vůbec nezavadili, hmm. ale my se uvidíme velmi brzo, jak hmm. jsem se dozvěděl, tak to je jedna věc a druhá věc Ukrajina. No, Německo je zmítané právě tou problematikou, kterou jsem naznačil. Neexistují partneři na euroazijském kontinentu, kteří by k sobě lépe pasovali než Německo a Rusko. To prostě tak je. Ne, protože by se tak kamarádi vynívali, protože jsou ty země tak vybavené, že by se ideálně doplňovali. A, a na druhou stranu samozřejmě Německo je velmi důležitý aktér evropské politiky. A zároveň velmi věrný spojenec Spojených států. A tomu odpovídá i to, co předvádí německá vláda, která vlastně operuje úplně stejně jako ostatní vlády. To znamená, souhlasí se sankcemi, snaží se posilovat, pokouší se o nějaké zprostředkování a tak dále. Ale fakticky, zejména v případě Německa, bych řekl, že to je, jako je, to je trošku nucené, protože mm. oni ten plyn potřebují a kdyby ho Rusko ze dne na den vypnulo, tak se to Německa týká asi úplně nejvíc. Tak já ještě s dovolením řeknu, přátelé, poprosím eh, kolegu do režie o link na eh, X-Radio, abychom ho tady mohli hodit do četu. Chci vám říct, přátelé, že... Eh, je potřeba podporovat některá média. A my s kolegy připravujeme rádio Xaver, možná už to víte, s vaší velkou pomocí a jestli nám v tom můžete pomoct, tak to udělejte. Obávám se, že to bude velmi potřeba. To chci říct. Pan kolega Lukáš, vám jsem za chvilku hodí Link, abyste si mohli na to kliknout, kdy, kdyby vás to zajímalo a na stránce XTV pro jistotu úplně dole si dejte e-mailovou adresu do toho okénka odbírat newsletter to proto, aby kdyby se cokoliv přihodilo a člověk nikdy neví, že pane doktor já jsem, abychom mohli zůstat v kontaktu. No, pane doktor Robejšku, já jsem velmi rád, že jste tady byl a těším se na já příště. Já vždycky rád u vás. Taška z pravé krokodilí kůže. <laughs> Neboli Vick Slajvantová. <laughs> no, no. Hrníček na stůle, No To nebude. je nádhera. No. Ten zaujíme důležité místo. Od našeho krínce. partnera vynikající káva Grand Café. No, to hodíte do mašiny a uvidíte no, no, tisíce a bude. děkovných dopisů. A, no, já jsem si jistý. a vy jste jediný host, který k nám chodí a vyslovuje tuto značku Manner, <laughs> zatímco my tomu říkáme tady Boha pustě Manerky. Manerky zní dobře, ale já, já jsem zjišť, zjišťoval, že oni rakušáci taky říkají maner. No jo, manerky. No. Říkáte jasný. tak hezky mener. Tak to je všechno vaše. My se uvidíme co nevidět v XTV. Hlásila paní produkční a moc krát vám děkuji, že jste přišel, protože ona to tady vyjadřuje, paní Hana Gregorová, velmi přesně. Divačka, děkuji za bezvadného hosta. Já děkuji za krásné, chytré dotazy a samozřejmě za vaši moderaci. Děkuji, nashledanou. Nashledanou. Dobrou noc.